Na Serbskim záhradě jsem jara rade dělala a jako je se založil v letu 47. Odrjad Němsko-pedagogického centrálního instituta za serbské šule je Žurian vypověděl, je tam to návodnictvo převzal a je za mě nedom sobu vypověděl a mě sobu vzal na DPZI. Tam jsem já potom dělala, tyž jara rade a se zájmem. A když by potom za delnjoserbskou šulskou potřebu byše Erika Hanušojc z Chočebuza a ty se dneska nejo ve Budyšině ljubilo. Ta je ručo šla do Chočebuza a nik byše zas nicht trebne za ten delnjoserbský šulský obvod. Což jsou oni mě poslali na delnjoserbský ročný kurz a to byše tu celé první. Když je se odměl v můj bože, nie teda to Javorniku pod Čornobohem. Tam jsem já šla v septembru 7,5 a bychom jenož 7 všichni z Delné Łužice. A ja drvjach samo na sebe po tym delnjoserbskim kursu činč dalej wukowanie na wučerstwo, so boh ja mohla te dživo od Erike Hanušojc převzać. Myśmy byli nikak měsíc v Javorniku a toky jsme byli tak mało. So oni nas potom zamestnili tež v Minakale. Trojka, so jsme mošice ručo do Minakala a tam jsem já zakončila.